Víte, co je na takovémhle natáčení nejhorší? Že nikdy nevím, jestli už jsem v tom triku něco nenatočil a pak je blbý natáčet to video v triku, ve kterém jsem natáčel nějaké jiné. A já si myslím, že v tomhle to už jsem něco natočil. Řekl jsem si, nová doba, nový rok, nové koncepty, nové série, takže ahoj ahoj, vítám vás u prvních dílů Faktů. A právě mi spadla biologie, radši už ji tam nebudu dávat a vrhneme se rovnou na fakty dnes poprvé a dáme si fakty z reality show lomeno seriálu Survivor, neboli česky Kdo přežije. Takže pokud to nevíte, tak Survivor je hra o přeživšího. Ten vyhrává cenu a slávu a titul poslední přeživší. Zatím bylo odvysíláno celkem 33 sérií a 34. je právě teď natáčena. V každé řadě je sudý počet přeživších 16, 18 nebo dokonce i 20 a jsou rozděleni do 2, 3 nebo 4 kmenů. Pozor, jedna výjimka se tady objevila a to myslím ve 14. řadě, bylo to ta řada, kde vyhrál Earl, tak tam bylo 19 soutěžících, protože jeden to vzdal ještě před začátkem hry. Abyste měli tak představu, tak přeživší musí vydržet celých 39 dní. Ale kdybyste byli účastníkem druhé série, která se odehrávala v Austrálii, tak byste museli přežít celých 42 dní, to zná o 3 dny víc. Z těch 33 sérií, kde jsou známy vítězové, tak vyhráli 19krát muži a 14krát ženy. A z těch 14, dvakrát vyhrála za ženy Sandra. Což byl pokaždé docela šok. A ona je opravdu dost dobrá, vzhledem k tomu, že nemusela vyhrát ani jedinou výzvu. Během celých 2 řad, ve kterých hrála, nevyhrála ani jedinou výzvu. Teď zabrousíme trošku do maximálního počtu vyloučení. Nejvíckrát vyloučen byl 3krát během jedné řady Ozzy, což je jeden z takových těch velmi oblíbených soutěžících. Stalo se to ve 23. řadě, která se jmenuje Jižní Pacifik, a vyloučili ho poprvé, vrátil se zpátky do hry díky ostrovu vykoupení. Vyloučili ho podruhé, vrátil se zpátky díky ostrovu vykoupení. Málem se dostal v finále, ale v top 4 ho vyloučili, protože byl moc velká hrozba a to už se stal členem poroty. Zřejmě jste už zaregistrovali, že Česká republika má svoji vlastní verzi této reality show. Ostrov Robinsonův, Robinsonův ostrov. Ale není to první pokus u nás. Už něco podobného už zkoušela Prima. Tehdy jako moderátorem byl zvolen Marek Vašut, který mimochodem teďka komentuje, moderuje, uvádí Milionáře, ale to je vedlejší. A bylo to na Primě a jmenovalo se to Trosečník, ale nemělo to moc velký úspěch. Ale jinak Česká republika není jediná země. Celkem 48 zemí má svoji vlastní verzi a první z těch zemí, které vysílali svoji vlastní verzi, bylo Švédsko. Teď si projdeme trošku nějaké extrémy. Nejdelší výzva trvá 11 hodin a 55 minut v sérii Spalau, kdy to byla finálová výzva o imunitu. A měli stát na takových pilonech, ne, viseli na pilonech nad vodou, které byly to taková, řekněme prostě bojka, pak je nějaká nad tím část, tyčka a za tu tyčku se měli držet. Vydrželi to celých 11 hodin 55 minut, pak to jeden z nich vzdal. Dále nejstarší účastník, tím je Rudy Bosch, v den účasti mu bylo 76 let. Ne přesně, ne na den, ale bylo mu 76 let. Naopak
Nejmladším účastníkem byl teprve 18letý Spencer Dam. Nejvíce dní ve hře strávil Rob Mariano, který si tam rozložil 117 dní do 4 sérií. Startoval v sérii 4. Polynésie, potom 8. Hvězdy, 20. Padouši proti hrdinům a 22. ostrov Vykoupení, kde poprvé vyhrál za ty 4 série. Jinak jeho manželka Amber dokázala vyhrát tu All Star, kde oni dva se dostali do finále, což byla 8. řada a poprvé se setkali všechny hvězdy pořadu tehdy a vypadli všichni favorité, kromě Roba a Amber. Oni si podmanili celou hru. Vypadl i Colby Donaldson, což mě docela naštvalo, protože Colby je moje oblíbená postava, můj oblíbený hrdina a kéž by zůstal takový jako z Austrálie, kde byl poctivý a došel až do finále. Teď takový fakt, který by vás mohl velmi zajímat, říká se tomu prokletí auta. V každé řadě, kde se dávalo auto a někdo to auto vyhrál, tak ten člověk potom nikdy nezískal $1,000,000, což je hlavní cena. Potom si tady ještě uvedeme, kolik peněz dostanete za které místo. Ale prostě pokud jste vyhráli auto, tak z nějakého nepochopitelného důvodu jste nikdy nebyli schopni vyhrát milion. Teď takové méně lichotivé počty. 33 hráčů hru nedokončilo. 11 odešlo dobrovolně, 22 muselo skončit kvůli zranění. Pak tady jsou ještě takové zajímavosti třeba o ostrově Vyhnanství, který byl zaveden ve 12. řadě a zaručoval to, že se někteří hráči v podstatě nepodílí na tom, co se děje v táboře, ale jsou stále ve hře, ale nemusí bojovat o místo, vrátí se na výzvu. A to tam byla nejčastěji Sugar, která tam byla poslaná 5x. Nevím, jestli Sugar znáte, někde vám tady dám někde její fotku. Když už jsem mluvil o těch výzvách, tak nejvíce výzev v jedné sérii vyhrál Terry Deeds v té samé sérii, kdy byl zaveden ostrov Vyhnanství, tedy ve 12. A to vyhrál 3 výzvy o odměnu a 5 výzev o imunitu. Ale není ten, který drží rekord v počtu vyhraných výzev po sobě jdoucích během jedné série. To se povedlo vyhrát právě Colbymu Donaldsonovi v Austrálii, kdy vyhrál 5 po sobě jdoucích výzev o imunitu. Dost se ho chtěli zbavit a tady tímhletím jim dělal čáry přes rozpočet. A nakonec to dotáhl až do finále. Spolu s ostrovem Vyhnanství byl zaveden i symbol imunity, tajný, který pokud držitel buď to použije na sebe, nebo na svého spoluhráče, nebo protihráče, proti člověka, kterého chce ochránit, tak mu zajistí imunitu a hlasy proti němu použité se nepočítají. Takže si dáme nějaké fakty právě o symbolu imunity. 13 lidí ho použilo samo pro sebe. Stejný počet lidí ho použilo pro někoho jiného, aby ho ochránili. 9 lidí bylo vyřazeno, přičemž měli u sebe symbol imunity, ale nepoužili ho, protože si byli příliš jisti svojí pozicí a pak je vyřadili. Odejít se symbolem imunity je vážně, ale vážně vtipné. 9 lidí vytvořilo falešný symbol imunity, aby zmátlo své soupeře a ti ho potom použili a zjistili, že třeba není pravý. A ještě jedna taková zajímavost, během 19. řady, což byla Samoa, Russell Hans, což je ten z nejproklínanějších a taky nejopivovanějších hráčů vůbec, dvakrát našel symbol imunity bez toho, aniž by měl jakoukoliv nápovědu. A jen tak mimochodem ve 22. řadě, když už jsme u toho, ho stejným stylem, tedy najítí imunity, aniž by měli jakoukoliv nápovědu, vyřadili jeho soukmenovci. Našli imunitu a navíc všichni už věděli, jak to Russell hraje,
takže se ho brzo zbavili. No a na závěr si dáme, jak je to tedy s nějakým tím finančním ohodnocením za účast této soutěži. Vítěz, jak už jsem říkal, získá 1 milion dolarů, v české verzi 1 milion korun. Ale nezoufejte, pokud byste byli vyřazeni kdykoliv během hry, tak nějaké finanční ohodnocení za to dostanete, za to, že jste byli v televizi. Druhé místo, člověk, který je na tom v podstatě ten nejvíc zklamaný, kromě toho asi kdo jde jako první, dostane 100 tisíc. Třetí místo má 50 tisíc, čtvrté 25, páté 20, šesté 15 a takhle to jde až do 16. místa, které má 2,5 tisíce. Zajímavé, že? Se přihlásíte? Dostanete za to docela slušný prachy. Tak a to by bylo pro tyto fakty o Survivor všechno. Doufám, že se vám video líbilo. No, budu se těšit na jakýkoliv feedback. Koukněte se dolů do popisku, je tam odkaz na moji facebookovou stránku a Ask. Ask pro otázky, které mi můžete kdykoliv pokládat, facebooková stránka pro věci, které tam dávám. Jsou to různá videa, oznámení, taky tam občas někoho sdílím. A tak všeobecně. Pokud byste měli zájem o další fakty, což já doufám, že budete mít, protože mě to nesmírně baví, stejně jako mě baví top, co jsem teďka začal taky tak nějak produkovat, nová éra, nové projekty, tak rozhodně nezapomeňte dát like, napsat nějaký pěkný komentář, sdílet video, a nebo mě odebírat pro další podobnou tvorbu, ačkoliv pokud byste čekali, že skončím s tím natáčením těch herních sérií, tak to se budete plést, s tím opravdu neseknu. Proč? Protože je to něco, co mě stejným způsobem naplňuje jako toto. No a teď už se s vámi rozloučím, doufám tedy, že se vám video líbilo, to samozřejmě uvidím, jakmile tam dáte nějaké svoje připomínky, nebo tak, teď už jsme u blbosti, takže to budu muset ukončit. Zatím se mějte a jako vždycky, ahoj!